Zahradní slavnost domova seniorů Drachtinka se už stala tradicí domova. Akce je každoročně směřována k propojení několika generací, seniorů, dětí a vnoučat. Zahradní slavnost se tentokrát odehrála opět v otevřených zahradách domova seniorů, a to ve čtvrtek 27. června od 14 hodin. Pro všechny návštěvníky bylo připravené posezení v zahradách, možnost zakoupení občerstvení, grilované pochoutky, pivo, zmrzlina pro děti zdarma nebo příležitost zaspívat si oblíbené písničky svého mládí s panem Jaroslavem Klineckým. Pro dětské návštěvníky byly připraveny různé soutěže o drobné ceny a přichystána byla i přehlídka modelářských letadélek nebo dětmi velice oblíbené malování na obličeji. V 15 hodin ředitel základní umělecké školy Hlinsko Petr Klas předal finanční příspěvek v podobě šeku, který bude věnován domovu na dobudování zahrad. Částku 5900 korun vynesla dobročinná akce výtvarných prací z výstavy umělecké školy na Betlémě. Zahradní slavnosti přálo ve čtvrtek počasí a taky navštívilo mnoho desítek lidí. Vstupné bylo dobrovolné a výtěžek z celé akce bude použit na dobudování zahrad domova seniorů Drachtinka.